Já fotím mokrý. Jenom pár informací, co se vlastně budete dít v následujících týdnech, respektive měsících. Dám slovo panu technickému řediteli Janu Mišurovskému. Tak dámy a pánové, my jsme se s některými z vás viděli minulé úterý tamhle v té plechové hale, kde se prezentoval trolejbus veřejnosti poprvé v Praze. Teď se předím to, že vlastně jsme získali od Drážního úřadu České republiky povolení k zahájení zkušebnímu provozu. Zatím budeme jezdit bez cestujících a tyhle ty kilometry a detailní vývoj by popsal kolega Bartánek. Dobrý den všem. Vozidlo v tuhle chvíli ještě není plně homologováno pro standardní trolejbusový provoz, takže my musíme najet ty kilometry, které nám předepsal Drážní úřad společně vlastně s kolegy ze Škody Group. To vozidlo už má najeto, nebo respektive ten tým a částečně tohleto vozidlo už má najeto nějaké kilometry z Plzně. Souběžně byla dodávka do Bratislavy,
kilometry se počítají i za to Bratislavu, ale my ještě musíme najet 5950 kilometrů bez cestujících. Takže vlastně dneska začneme, plus teda zítra od 5.24 už pojedeme potom v nepředržitém provozu, podobně jako jezdili ty předchozí trolejbusy, tak aby jsme najeli část těch kilometrů bez zátěže, část těch kilometrů se zátěží. Tím, že to nám to vychází, ten provoz, pokud se tady budou střídat tři řidiče, bude to jezdit dnem i nocí, tak by to mělo být řádově na nějakých 14 dnů až 3 týdny, 500 km denně uvidíme. Samozřejmě bude mezi tím nějaké nastavování něčeho, nakládání, vykládání zátěže a tak dále. Takže řádově za někdy to dobře dopadne, někdy před Vánocemi, jsme potom měli ten provoz překlopit na provoz s cestujícími. Ten provoz s cestujícími bude pořád ještě zkušební, tam zase ten hlavní limit je 20 000 km, ale 5 000 km se zase vlastně bude uznáno z té Bratislavy, takže ten provoz cestujícími bude 15 000 km. Ten provoz cestujícími bude pokračovat tady na té trati, protože trať na letišti zatím ještě není dokončená, zase bude postupně dokončovat a má být dokončena na konci února. Takže tady v průběhu toho konce prosince a ideálně do konce ledna se pokusíme s tímto vozidlem plus případně třeba od nového roku ještě s jiným vozidlem potom najet z těch 15 000 km a pak následně, až bude dokončená trať, až bude dodány všechny vozidla, tak pak bychom někdy předpokládáme v průběhu března zahájili ten běžný provoz už na té lince 119, která se změní na linku. Jak je to výrobu vozidel, kdyby měl dodat tak co bych já budu velmi stručný, protože všichni čekáte, až to vozidlo vyjede a budete se moc natočit, nafotit. Pokud vše bude podle plánu, tak během prosince dorazí do Prahy další vozidlo a aktuálně v Plzni máme ve výrobě 7. Takže v brzké době se budete těšit na další příležitosti. Výborně. Tak, já si myslím, že to je řečeno všechno. Mohli bychom vyjet, než vyjede trolejbus, tak pro ty, co si to ještě nestihli nafotit, tak uděláme sundání tykadel a natolení, tak abyste mohli si to nafotit, natočit a poté vlastně vozidlo vyjede na malý okruh směrem ke Globusu, kde se na kruhovém objezdu otočí, vrátí se sem zase na zpátek. Pak pojede ten větší okruh směrem na Palmovku a do večera bude jezdit standardně tu trasu vlastně mezi Globusem Čakovicích a Palmovkou. Mám otázku pro Jamba. Ten trojbus vypadá z Bangu. To si prostě říkáme my interně, no, to není oficiální název. Oficiální název toho vozidla je Škoda Solaris 24M.